nepředbije události, jo. Vlídná dívka jim házela hrát, máváním perutí řídím bran. Ptáci krouží a neznají strach, měl jsem rád starý dům jeho práv. Odtud hledám dům holubý, rozpomíne zpíval stáj brouzelou bílejší. Ještě musíme dospět na předrivny, ne? A vy už zase odpady. Tak dobře. A tak dobře, tak dobře. Takže konec. Ne, ještě 2 sloky. Nabízej úplnou cokoliv, patříš cukrovou voli. Může smít třeba zrak sokolí, nespatříš ztracené údolí. Dílný déšť vypráví o kapu, bláhový dohledá tenhle dům. Obrůsáš chlapeckým střevíčkům, jo, co zpívá, ne? Slyšíš holubí, viděl šup, to má novou kvotu, nemusím. Hledám dům holubí, Ona mě vyvaluje ty polský voka a vždycky mě to pokazí schválně, aby měl ze mě velkou prdel. A vy jste si taky jste se zalekli, ale nakonec jste mě podrželi, protože mě vždycky zkazí někde nějaký slovíčko v nějaké slovo. Jste se nakonec zpamatovali. To je hrozně nakažlivá. Čili už je taková svině, že bych ho zabil, tak ho vidím mezi dveřma. On je různě domyslný. Ale není. To víš, že je.